Dobrý den, ještě jednou dobré odpoledne, dámy a pánové. Měli bychom pokračovat, takže vás žádám, abyste zaplnili sněmovnu a my se pustíme do dalšího bodu programu, což je návrh, kterým se předkládá Parlamentu České republiky k vyslovení souhlasu s ratifikací rozhodnutí Evropské rady. Tímto rozhodnutím se mění článek číslo 136 smlouvy o fungování Evropské unie. Mluvím tedy o mechanismu stability pro členské státy, jejichž jmenou je euro. Sněmovní tisk má číslo 348/E a my se tady nacházíme ve druhém čtení. Já vám jenom připomenu, že my jsme tady tento bod přerušili. Protože zde premiér tlumočil názor, že někteří ještě chtějí k tomu tématu diskutovat, tudíž jsme proto učinili prostor. A proto tedy byla ta pauza. Já prosím tedy, aby místo u stolku zpravodajů zaujal poslanec tedy Bauer a také ministr Schwarzenberg je už tady. My jsme to tedy přerušili na 38. schůzi 9. května a nyní bychom měli v rozpravě pokračovat. Já se dívám, já tady mám do rozpravy přihlášeného pana poslance Michala Doktora. Ale zároveň vidím, že u stolku stojí pan ministr Schwarzenberg. Je možné, že si chce vzít slovo jako první, což mu samozřejmě umožním. Pokud tedy, pane ministře, chcete vystoupit nyní, tak ano, vám dám slovo. Takže prosím všechny, aby se tedy posadili, aby se tu trošku rozhostil klid. Ano. Vážený pane předsedající, vážené poslankyně, vážení poslanci, dovolím si ještě jednou po přerušení přednést vládní návrh, kterým se předkládá Parlamentu České republiky k vyslovení souhlasu s ratifikací rozhodnutí Evropské rady, kterým se mění článek 136 smlouvy o fungování Evropské unie, pokud jde o mechanismus stability pro členské státy, jejíž jmenou je euro. Jsme se obšírně zabývali na minulý schůzi poslanecké sněmovny. Dovolte mi proto, prosím, omezit se na shrnutí základních faktů. Přijetím tohoto rozhodnutí Evropské rady bude článek 136 smlouvy o fungování Evropské unie doplněn o následující odstavec. Členské státy, jejíž jmenou je euro, mohou zavést mechanismus stability, který bude aktivován v případech, kdy to bude nezbytné k zajištění stability. Pardon, já si myslím, že tady pořád ten klid není dostatečný, tak mi dovolte, abych vás ještě jednou vyzval, abyste si vyřešili tu otázku, kdo je ve foaje a diskutuje a kdo je tady ve sněmovně. A pak bych požádal, abyste poslouchali vystoupení ministra k bodu, který si myslím, že má docela mimořádnou závažnost, takže opravdu stojí za pozornost a prosím, abyste to tedy respektovali. Děkuji a prosím, pane ministře, můžete ano pokračovat. Přijetím tohoto rozhodnutí Evropské rady bude článek 136 smlouvy o fungování Evropské unie doplněn o následující odstavec. Členské státy, jejíž jmenou je euro, mohou zavést mechanismus stability, který bude aktivován v případech, kdy se bude nezbytné k zajištění stability eurozóny jako celku, poskytnutí jakékoliv požadované finanční pomoci v rámci tohoto mechanismu bude podléhat přísné podmíněnosti. Rád bych zdůraznil, že ačkoliv se jedná skutečně o jediný odstavec, toto doplnění smlouvy o fungování Evropské unie
má zcela zásadní interpretační hodnotu. Jejím účelem je předejít možným právním pochybám a s konečnou platností potvrdit, že není v rozporu s primárním právem Evropské unie, pokud členské státy vytvoří stálý mechanismus, jehož prostřednictvím bude možno poskytnout finanční pomoc členskému státu eurozóny, který bude mít závažné problémy s financováním a bude tím ohrožena stabilita eurozóny jako celku. Změnou článku 136 smlouvy o fungování Evropské unie ovšem vlastní mechanismus stability nevzniká. Evropský stabilizační mechanismus bude zřízen na základě samostatné mezinárodní smlouvy, sjednané mezi státy eurozóny a podepsané 2. února 2012. Česká republika se vyjednávání o podobě této smlouvy rovněž účastnila. Během poslední diskuze zde zazněly určité pochybnosti o vhodnosti novelizace smlouvy o fungování Evropské unie necelé 3 roky pro vstupu Lisabonské smlouvy v platnost. Rád bych vás ujistil, že pro pochybnosti tohoto druhu není žádný důvod. Proceduru změn zakládajících smluv Unie upravuje podrobný článek 48 smlouvy o Evropské unie, který mimo jiné umožňuje i zjednodušený postup pro přijímání změn v případech, jako je tento. To znamená, jedná-li se ustanovení týkající se vnitřních politik Unie a změnou se nerozšiřují pravomoci Unie. Jedná se tedy o zcela standardní proceduru předvídanou primárním právem Unie. Potřeba zajištění právní jistoty v otázce souladu stabilizačního mechanismu s primárním právem Unie, kterou změnu článku 136 smlouvy o fungování Evropské unie přináší, se může primárně jevit jako otázka právní. Nicméně její dopad na vnímání Unie navenek je nesporný. Je zřejmé, že případné snahy o zpochybňování legality nového mechanismu s tím, že bez časté ratifikace změny článku 136 smlouvy o fungování Evropské unie na to počítat, mohou velmi negativně ovlivnit věrohodnost aktuálního reformního úsilí celé eurozóny, potažmo Evropské unie jako celku. Evropský stabilizační mechanismus bezporu přispěje k uklidnění situace na finančních trzích, což bude mít pozitivní dopad na Českou republiku. Je potřeba mít stále na vědomí, že Česká republika je se zeměmi eurozóny ekonomicky zcela propojená. Rád bych proto zdůraznil, že není v zájmu žádného členského státu. Prosím trochu klidu. Po Evropské unii ratifikačnímu procesu bránit a prodlužovat je s rizikem prohloubení krize. Pardon, pane ministře, opět se to tady trochu zvrhlo. Já bych požádal ještě jednou všechny poslance, aby si uvědomili, že projednáváme poměrně významný text, který se týká mechanismu stability Evropské unie. Je to rozhodnutí, o kterém bychom měli vědět, co vlastně hlasujeme. Takže ještě jednou vás žádám, abyste se ztišili a poslouchali. Prosím, pane ministře. Rád bych proto zdůraznil, že není v zájmu žádného členského státu Evropské unie ratifikačnímu procesu bránit a prodlužovat je s rizikem prohloubení krize eurozóny. Vzhledem k zmiňovanému výraznému napojení české ekonomiky na trh eurozóny a enormním zájmu České republiky na jeho stabilitě, není skutečně vhodné schvalování rozhodnutí Evropské rady již dále odkládat. Na závěr mi dovolte připomenout, že pokud Česká republika v budoucnu přijme euro, pak její přístup ke smlouvě ustanovující stabilizační mechanismus bude předmětem separátních jednání a přístupová dohoda se stane předmětem
řádné ratifikační procedury. Do té doby se Česká republika nebude tohoto mechanismu účastnit a nebude do něj tedy ani přispívat. Dnes se jedná pouze o to, abychom potvrdili, že Evropský stabilizační mechanismus, který v případě potřeby poslouží k stabilizaci eurozóny, není v rozporu s primárním právem Evropské unie. S ohledem na nastínění obsah předkládaného rozhodnutí Evropské rady si dovolím navrhnout, aby poslanecká sněmovna vyslovila souhlas s jeho ratifikací. Děkuji vám za nepozornost. Tak, bohužel tedy za nepozornost, ale budeme pokračovat v rozpravě. Mně se paní poslankyně Klasnová přihlásila s přednostním právem, tak ji dávám slovo ještě před těmi řádně přihlášenými. Prosím, paní poslankyně, ale já bych zase požádal sněmovnu. Omlouvám se tady. Opravdu bych chtěl, aby se to uklidnilo. Prosím. Vážený pane předsedající, děkuji za slovo. Vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci. Hned úvodem opět stejně jako minule připomínám, že postoj k Evropskému stabilizačnímu mechanismu neříká vůbec nic o postoji k Evropské unii. Lze Evropský stabilizační mechanismus odmítnout a být přitom proevropský. Již na předchozí schůzi sněmovny jsem před vás předstupovala s varováním a výčtem věcných argumentů, které zdůvodňovaly, proč by se Česká republika neměla zapojovat do systému závazků Evropského stabilizačního mechanismu. Jednání o tomto bodu však bylo minule přerušeno, neboť v poslanecké sněmovně nebyla přítomna dostatečná ústavní většina poslanců. I v dnešním jednání ráda uvedu věcné argumenty, které považuji pro naše rozhodování za zásadní. Věřím, že s plnou vážností zohledníte při svém konečném rozhodování. Jen připomínáme, že dnes rozhodujeme a hlasujeme o kroku, který bude mít přímý dopad na závazky našich nástupců, rozpočty našeho státu a de facto i budoucí ekonomickou stabilitu naší země, firem a domácností. Jsem přesvědčena, že tyto závazky mohou nakonec i rozhodnout, zda vůbec přijmeme společnou měnu euro. Hodna zvážení je už sama právní povaha Evropského stabilizačního mechanismu. Jde ve své podstatě o akciovou společnost, sídící v Lucembursku, řídící se lucemburskou legislativou, požívající však pro sebe absolutní imunitu u všech zemí Evropské unie. Cituji ze smlouvy. Evropský stabilizační mechanismus má plnou právní kompetenci zahájit právní řízení. Evropský stabilizační mechanismus, jeho majetek, financování a aktiva požívají imunity vůči všem formám soudního procesu. Majetek, financování a aktiva Evropského stabilizačního mechanismu požívají imunity vůči prohlídce, záběru, konfiskaci, vyvlastnění nebo jiné formě exekuce, odebrání nebo zabavení exekutivním, soudním, správním nebo legislativním aktem. Před očima nám vzniká organizace, která je povýšena nad zákon, stojí mimo společnou evropskou legislativu, bude fungovat mimo unijní primární právo, přitom však bude mít přímý dopad a zásadní vliv na všechny členské země Evropské unie, včetně nás. V případě Evropského stabilizačního mechanismu zcela absentuje i zapojení principů rozhodování Evropské unie do systému unijních smluvních brzd a protiváh. I fakt, že zástupci Evropské komise budou mít pouze pozorovatelský statut, je znepokojující. Další má výhrada směřuje k rozložení zodpovědnosti a možnosti ovlivňovat rozhodování v tomto vznikajícím mechanismu. Pozice a váha každé účastnické země nebude stejná, nýbrž bude odvozena od výše částky vložené do Evropského stabilizačního mechanismu. Upozorňuji, že vedení stabilizačního mechanismu bude složeno výhodně z guvernérů z řad ministrů financí států eurozóny, kde hlavní slovo budou mít finanční ministři zastupující velké ekonomiky eurozóny. Potřebné 80% rozhodovací většině jim postačí prostá dohoda mezi největšími členy eurozóny. Znepokojující je rovněž fakt, že každá země, která vyčerpala pomoc Evropského stabilizačního mechanismu, již nemusí pomáhat další zemi. V praxi to znamená, že poslední přistupující zaplatí pomoc ostatním, ale sám nic nedostane. Vstupem do Evropského stabilizačního mechanismu přitom ručí jednotlivé státy za závazky ostatních zemí. Stále více se ukazuje, že se jedná o politický projekt, který naprosto nerespektuje zákony ekonomiky a základy společné unijní legislativy.
Smlouva předpokládá permanentní flexibilizaci pravidel ze strany Evropského stabilizačního mechanismu a změny bez možnosti jakkoliv tyto změny ovlivnit a případně zablokovat ze strany účastnických států. Potrženo sečteno, pro Českou republiku by dnešní souhlas mohl znamenat vyplacení až 40 miliard do Evropského stabilizačního mechanismu a poskytnutí záruky za dalších zhruba 310 miliard korun, přičemž tyto finance bude třeba uhradit v 5 splátkách, v rámci nichž opět nejsou daná pevná pravidla. Česká republika může být vyzvána fakticky kdykoliv k úhradě jednotlivých splátek bez možnosti se jakkoliv bránit či je alespoň korigovat. Příspěvek navíc může Rada guvernérů kdykoliv zvýšit. Opět cituji z Evropského stabilizačního mechanismu doslovně. Členové ESM se tímto neodvolatelně a bezpodmínečně zavazují zaplatit jakýkoliv kapitálový požadavek, který vůči nim bude učiněn, a to do 7 dnů po obdržení požadavku. Horní meze závazku přitom není tedy stanovena. Navíc hrozí sankce komukoliv, kdo ESM přijme, ale jeho požadavky nesplní. Co se stane, když nezaplatíme? Senátoři schválili tuto mezinárodní smlouvu, která je plně imunní vůči veškerým kontrolám a legislativním procesům. V Evropě tak vzniká organizace, která má vůči zemím eurozóny podobné pravomoci, jako má soukromý exekutor. Principem pomoci prostřednictvím Evropského stabilizačního mechanismu je vydávání dluhopisů. Znamená to, že celá tato v uvozovkách hra skončí ve chvíli, kdy jedna země nebude schopna vydat dluhopisy. Není tedy otázkou, zda ale kdy se tato loď potopí. Jediným způsobem, jak můžeme předejít tomu, co se děje v Řecku, Španělsku a dalších zemí Evropy, není podpis smlouvy Evropského stabilizačního mechanismu, ale neutrácet více, než kolik můžeme vybrat, nevybírat více, než se naše ekonomika, šetřit na veřejných zakázkách a nedělat žádné zbrklé a nečekané ekonomicko-politické kroky. Vážení členové sněmovny, nebuďme farizejští. Není možné o této smlouvě uvažovat pouze v intencích toho, kdy Česká republika přijme euro a ESM začne doopravdy platit. Není možné hlasovat částečně pro a částečně proti a apeluji zde najmě na kluby ODS a ČSSD. Smlouvu ESM lze buď ze zcela nepokopitelných důvodů plně přijmout a ne za to politické následky a odpovědnost, či zcela logicky v zájmu České republiky plně zamítnout. Prosím všechny, aby stejně jako poslanecký klub věcí veřejných odmítli tento nedopracovaný a v mnoha ohledech nevýhodný závazek, který skýtá mnoha nevypověditelná rizika pro naše nástupce a ekonomickou budoucnost naší republiky. Děkuji za pozornost. Tak a teď prosím prvního přihlášeného pana poslance Michala Doktora. Děkuji za udělené slovo. Dobrý den, dámy a pánové. Pečlivě jsem naslouchal panu ministru zahraničí. Snažil se nás přesvědčit o tom, že ESM není v rozporu s primárním právem Evropské unie a chtěl bych jej ujistit, že to vím. To ovšem, pane ministře zahraničí, prostřednictvím předsedající neznamená, nebo předsedajícího, pardon, neznamená, že smlouva o ESM není v rozporu se zdravým rozumem. A budu se ve svém projevu zabývat pouze jednou jedinou věcí. A připadá mi naprosto v příkrém rozporu s obezřetností, s principy obezřetnosti, obezřetného investování a obezřetně vydávaných závazků jakékoliv subjektu, jakékoliv země, člověka, soustátí, aby země již zadlužené po uši, země již dluhy přesahují jejich národní kapacity, schopnosti splatit, přijímali jakékoliv další budoucí závazky, kterými si zavezují vytvořit novou právnickou osobu, akciová společnost, Evropský stabilizační mechanismus. A táži se vás tedy prostřednictvím předsedajícího pane ministře zahraničí, zda byste chtěl být akcionářem, podílníkem na akciové společnosti, kde vedle vás by byli dalšími akcionáři a tedy firmu spolu zakládali firmy, či jednotlivci, či země, či soustátí, o nichž byste věděl, že již dnes jejich dluhy převyšují národní majetek, jsou zadluženy na 120, 128, 123, 136 a více procent a že staré dluhy splácejí pouze tak, že přijímají dluhy nové. Vy sám, jako člověk,
Vy sám jako po generace vašich předků pověřený správce vašeho rodinného majetku byste nic takového neučinil. Proč něco takového mají činit země? Proč něco takového má činit Evropa ve své bláhové honbě za budoucím ekonomickým růstem? Nová smlouva Evropský stabilizační mechanismus není smlouvou o fiskální stabilizaci a není smlouvou o boji proti dluhům. Evropský stabilizační mechanismus je smlouvou dluhů. Evropský stabilizační mechanismus se má stát novým evropským finančním náboženstvím, v němž v dluzích sice svobodně budeme, ale v odpovědnosti za ně však viníky hledat budeme až v dlouhé budoucnosti, v budoucnosti, kde na poli politické odpovědnosti již nebudou ti, kteří tuto zrůdnost vytvořili. Dluhy, ekonomický růst, financovaný dluhy a dluhy vytvářející je v rozporu se základy naší civilizace. Je v příkladem rozporu s křesťansko-židovským filozofickým základem evropského prostoru a v rozporu s jeho historickými základy. Ocituji z projektu ESM, akciové společnosti. Členové ESM se tímto dokumentem neodvolatelně a bezpodmínečně zavazují zaplatit jakýkoliv, zdůrazňuji a potrhuji slovíčko jakýkoliv, kapitálový požadavek, který vůči nim bude učiněn, a to do 7 dnů, tolik text dokumentu ESM. Zadlužené země, některé tedy zadlužené až po okraj akceptovatelného rizika, po okraj schopnosti unést úrokové náklady ve svých rozpočtech a neschopny splácet dluhy staré, takové Řecko, prosím, splácí staré dluhy z půjče, které mu poskytuje Evropská unie, a kéž by bylo příkladem země poslední, respektive první a poslední, takto ohroženy jsou i národní ekonomiky jiných zemí. Tedy neschopny splácet dluhy staré jinak než dluhy novými, jiné, nepřehlednutelně a zmítající se v hospodářských problémech, se tady v tomto dokumentu tedy zavazují, stávají věřiteli v novém dluhovém dobrodružství, akciové společnosti Evropský stabilizační mechanismus. Považte jen projekt, firma ESM a její vážnost stojí či má stát na smluvním příslibu již předlužených zemí, po uši předlužených zemí a jiných téměř zadlužených zemí, tedy téměř zadlužených z pohledu jejich poměru národních dluhů a hrubého domácího produktu, že budou-li vyzváni, splní svou povinnost, rozuměj, přijmou tedy dluhy nové. Projekt na fiskální rozpočtovou stabilizaci evropského prostoru zavazuje účastníky této dohody, aby stabilizovali Evropu, že ve jménu splnění povinnosti ve stabilizačním projektu si přijmou dluhy nové. Projekt bojující proti dluhům bude nutit své účastníky brát si nové dluhy. Toto nové dluhové náboženství, Evropský stabilizační mechanismus, tento pokus o hymnus nové evropské finanční stability je podvod. ESM je podvodem na naší současnosti a hrozbou naší, tedy evropské budoucnosti. ESM je pokus o kvalifikovaný finanční podvod. Zadlužené země, jindy i předlužené země, se vedle těch zdravých stávají efektivními věřiteli a očekává se, že své závazky splní. A jediné, čím ručí tomuto projektu, jsou jejich přísliby s naprosto nulovou bonitou, protože tím ručením jsou jejich vlastní dluhy. Přijetím tohoto projektu říká Evropa, celá generace politiků jediné. Nejsme ochotni slevit ze svého apetitu, nejsme schopni bojovat s dluhy tím, že je přestaneme vytvářet, nejsme ochotni říci svým voličům, jak velký je nesoulad mezi zdroji naší společnosti a naší spotřebou. Namísto toho vytvoříme naprosto unikátní instituci s unikátním mechanismem ochrany, vytvoříme však falešnou schránku ESM a její zástupce vybavíme imunitou, zárukou beztrestnosti a množstvím jiných výhod.
Jakkoliv tedy sdílím postoje pana ministra zahraničí a souhlasím s ním v hodnocení, že projekt ESM není v rozporu s primárním právem, chci jej upozornit, že projekt ESM je v rozporu se zdravým rozumem. A očekávám od něj jako od člověka, zda tedy přijme tu výzvu a odpoví mi, zda by on jako člověk, jako Karel Schwarzenberg, správce rodinného dědictví, přijel tu báječnou příležitost a nakoupil si akcie akciové společnosti, kde dalšími podílníky na tomto projektu by byli jiní akcionáři, o něž už ve chvíli transakce ví, že jejich zadlužení přesahuje jejich zdroje. Čekám jeho odpověď a těším se na tuto příležitost. Děkuji. Tak a teď bych požádal poslance Víta Bártu, dalšího přihlášeného do rozpravy, a pak ještě pan poslanec Pádžo. Prosím. Vážený pane předsedající, dámy a pánové, při projevu pana ministra zahraničních věcí o tomto, podle mého názoru, velmi závažném bodu jsem si nemohl nevšimnout značné míry nepozornosti v tomto sále. Jako kdyby jsme nevnímali to, že jestliže tady několik let je vážná debata o tom, že přestaneme Českou republiku zadlužovat, že budeme zodpovědní vůči budoucím generacím, které neožebračíme, že jim nezanecháme velký státní dluh, tak mezi tím tady tiše chceme přijmout smluvní závazek, který z mého pohledu má jenom dvě možnosti. Buď přijmeme závazek, tak jak tady o tom hovořila Kateřina Klasnová, ve výši 40-350 miliard, které do 7 dnů bez jakýchkoliv debat v nějakou chvíli a v určitým způsobem, který nebudeme schopni ovlivnit, budeme muset zaplatit, jenom proto, že v některých zemích se bude opakovat anebo bude jenom setrvávat to, co nyní můžeme vidět v Řecku, včetně ku příkladu jisté optimalizace a upravování účetních závěrů, včetně určitého přikrášlování reality financí, které v řadě států jsou ve velmi špatném stavu. A nebo, a tady já zdůrazňuji, že je velmi lehké dát mému projevu titulek euroskeptický, ale já říkám eurorealistický, a nebo nám dává druhou variantu konstatovat, že nyní přijmeme tento nemravný závazek za cenu toho, že v budoucnosti vládám, které přijdou po tomto volebním období, možná už brzy, zabrání v tom, aby bylo možné euro přijmout. Protože přijmout euro s takovýmito závazky, znovu opakuju, je sebevražedné. Je to nedůstojné v kontextu toho, když tato vláda tvrdí, že chce být rozpočtově odpovědná vůči budoucím generacím. Jestliže už dnes dlužíme přes bilion, tak tady se bavíme o tom, že jestliže schodek státního rozpočtu je 130 miliard korun, že je pro příští rok možná jenom 100 miliard korun, tak se bavíme o tom, že tři další schodky státního rozpočtu pro rok 2013 zamýšlený, možná dokonce čtyři takovéto schodky, dáme na úkor toho, co se může v Evropské unii stát. Já považuji za zásadní připomenout v konkrétních věcech, jak málo Česká republika a občané České republiky věnují pozornosti tomu, co se děje v zahraničí. Konec konců i to, že v řadě seriózních médií se nesetkáváme s více než jednou stránkou ohledně zahraniční politiky, je jasně patrné, že zahraniční politika je něco, co většinu veřejnosti nezajímá. A o to více chápu i nepozornost v tomto sále, že tomuto tématu nevěnujeme pozornost. Prostě to, jestli Řecko zkrachuje nebo ne, to, jak Evropská unie jedná s Řeckem, respektive jak škemrá o to, aby Řecko zůstalo a mělo dál euro, to, aby Řecko neskrachovalo, to všechno jaksi je pro nás velmi vzdálené a nezajímá nás to. Přesto je to věc,
která je zcela kruciální pro to, abychom pochopili potenci, schopnost Evropské unie býti dobrými hospodáři, býti tvrdými a hospodárnými ekonomy, který v momentu, kdy ku příkladu řecká ekonomika zcela zjevně už dnes není schopná splácet své závazky a nebude schopná tyto závazky splácet, dále Evropská unie provádí spíše oživování oné řecké mrtvoly místo toho, aby se postavila čelem ke stavu, který řecká ekonomika jednoznačně vykazuje. Pokládám zásadní otázku a vím, že na ní nedostanu odpověď. Jestli toto nezodpovědné zadlužování našich dětí nesouvisí spíš s tím, že tady v brzkých dnech, týdnech, má Evropská unie zásadním způsobem rozhodnout o tom, kolik dál peněz z Evropy poteče do České republiky. A já si velmi dobře pamatuju na ty debaty, které se vedly v souvislosti s Evropou už loni. Jestli náhodou některé kontrolní zprávy a jestli některá míra opatření z Evropy prostě není v kontextu této smlouvy na nás takovým strašákem, který možná zásadním způsobem na základě chyb předchozích vlád a mimochodem nejenom předchozích vlád, ale i současných krajských vlád, náhodou nás nedostane do stavu, kdy ony investované peníze z Unie budeme ještě muset velmi intenzivně vracet. A tak vedle těch 350 nebo možná 400 miliard, o které se tady jedná, jestli je jednou nezaplatíme, není to jakési vytloukání klínu klínem o tom, jestli nyní náhodou ty miliardy dostaneme. A Unie přimhouří oči nad tím, jak špatně se tady s penězi Evropské unie hospodaří. V tomto kontextu já si myslím, že by bylo správné připomenout na bývalou koaliční smlouvu a dnes na kus papíru, který už nikdo nerespektuje, že tady byla velká vůle se věnovat zahraniční politice s tím, že pokud by mělo dojít k rozšíření závazků České republiky vůči Evropské unii, že se tak stane jedině na základě referenda. Já chápu, že nyní při síle TOP 09 ve vládě Petra Nečase je velmi obtížné se s tímto původním mravným závazkem referenda vyrovnat. Nicméně o to více je správné tuhle tezi koaliční smlouvy připomenout a připomenout i to, že vymlouvání se na tom, že onen odstavec, skoro jsem slyšel z úst pana ministra odstaveček, se vlastně České republiky vůbec nedotýká a bezesporu v brzkých minutách uslyšíme obhajobu toho, že to vůbec není žádný závazek, že přeci se to týká jenom těch, kteří v současné době euro mají, ale to, jaký to má závazek pro budoucnost z hlediska právě onoho přijímání eura, bude ambici poněkud zastírat. Děkuji za pozornost. Ano, ty by požádal pana poslance Viktora Pádža. Pomalu posledního, takže začnu pomalu gongovat. Já jenom připomenu, že k tomu další ještě se hlásím. Takže ještě, prosím, můžete mluvit. Vážený pane předsedající, dámy a pánové, já už jsem k tomu tématu původně vůbec nechtěl vystupovat, protože myslím, že jsme se k tomu vyjadřovali celkem extenzivně při tom posledním projednávání, ale vzhledem tomu, co tady slyším a že se do té debaty vrátíme, tak se do ní vrátím s mými předřečníky a znovu zopakuji některá základní fakta. Ještě to jenom uvodím. Já nejsem ani eurofil, ani euroskeptik. Myslím, že bychom se měli dívat na evropské záležitosti bez něvu a zášti. Sine ira et studio, prostě je studovat, racionálně se na ně dívat a mám pocit, že to mý předřečníci neudělali. Nejdřív k číslům. Tady opět zní těch 310 miliard. Já bych rád připomněl, že pokud bychom zítra přijali euro, pak bychom během 5 let museli splatit zhruba 32 miliard korun a dodat závazky za zhruba 250 miliard korun. Podle vládní analýzy
bychom až po dlouhých 12 letech splatili zhruba 40 miliard a měli povinnost v případě nutnosti dodat až 310 miliard. To znamená, to číslo, se kterým se to pracuje, o nich 350 nebo 340 miliard, číslo, se kterým pracují odpůrci ratifikace, je tedy číslo, které míchá splacené prostředky i závazky a číslo, které by platilo až 12 let po vstupu do eurozóny, ve které nejsme. Takže považuji za velmi nekorektní s ním nakládat a strašit s ním lidi. O čem hlasujeme? Nehlasujeme o vstupu do ESM. Dokonce ani nehlasujeme o vzniku ESM. Protože ESM vznikne tak jako tak. Jediné, o čem hlasujeme, je legalizace vzniku ESM v Lisabonské smlouvě. Toť vše. Znovu opakuji a zdůrazňuji, nehlasujeme o vzniku ESM. Dovolím si přečíst ten text, který, pokud to tady odsouhlasíme, půjde do Lisabonské smlouvy. Členské státy, jejichž měnou je euro, mohou zavést mechanismus stability, který bude aktivován v případech, kdy to bude nezbytné k zajištění stability eurozóny jako celku. Poskytnutí jakékoliv požadované finanční pomoci v rámci tohoto mechanismu bude podléhat přísné podmíněnosti. Toť vše. Jde to i bez té legalizace, jde to i bez toho oslího můstku, to jsme konec konců viděli v případě fiskálního kompaktu. Ten nebyl navázán na ty zakládající smlouvy a my jsme to tu kritizovali. Tak teď naši evropští partneři jsou v problémech, chtějí si vytvořit stabilizační mechanismus, oni si ho vytvoří tak jako tak, my jim v tom nezabráníme, podle mě bychom to ani neměli zkoušet. Proč bychom jim pro boha házeli klacky pod nohy a nenechali je pozměnit Lisabonskou smlouvu, když nejsme členy eurozóny, když se nás to ještě netýká? Katka Klasnová tady mluvila o tom, abychom nebyli farizejští. Já naprosto souhlasím. Už se o tom mluví mnoho a mnoho měsíců a já jsem neslyšel od Věcí veřejných slovo vzdoru. Slyším ho až teď. Proč Věci veřejné nevystupovaly proti této smlouvě během těch dlouhých měsíců, kdy se to projednávalo, kdy se dávaly premiérovi pozice, kdy se jezdilo do Bruselu? To je farizejství. Poslední poznámka, když jsem cházel do Poslanecké sněmovny, tak jsem se tam bavil s mladíky z Hnutí reformy CZ. Možná jste také dostali ten leták od nich, ten strašící leták. Ten pracuje s jedním černým a mylným scénářem. Ten scénář je následující. Pokud to tu odsouhlasíme, Česká republika bude proti své vůli vtlačena do eurozóny a zároveň bude muset uhradit svůj příspěvek do ESM. Tak kromě toho, že to celé je naprosto nesmyslná konstrukce, tak se podívejme na to, na ty dva základní scénáře. Za prvé, a které jsou neprávem směšovány a chybně směšovány. Za prvé, dobrovolný vstup. Pokud se Česká republika rozhodne vstoupit do eurozóny za 6-8 let, teď abstrahuji od toho, jak to uděláme, jestli referendum nebo jinak, já jsem samozřejmě pro referendum, pokud se rozhodne vstoupit do eurozóny, pak bude muset přijmout i evropský stabilizační mechanismus. Samozřejmě. Pokud jsme v tom nesmyslném černém scénáři, že nás tam někdo natlačí, no tak samozřejmě my se k té mezinárodní smlouvě, kterou ESM je, nepřipojíme a členem nebudeme. Takže ten černý scénář nedobrovolné úhrady prostředků do ESM je chybný, je mylný a je lživý. Děkuji za pozornost. No, ještě se hlásí pan poslanec Jon v této chvíli do rozpravy. Vážený pane předsedající, vážení poslanci, vážené poslankyně, já si zaprvé vůbec nepamatuji, že by Věci veřejné kdy dávali tuto pozici premiérovi a že bychom mluvili o evropském stabilizačním mechanismu. Nebylo to tak na vládě. To za prvé. Za druhé, Viktor Paggio tady lehkovážně říká, že se splácí 350 miliard až za 8 nebo až za 12 let. A 350 miliard je prostě 350 miliard. Je to 7 rozpočtů ministerstva vnitra, které teď má problém, že bylo škrtnuto 8 miliard. Ta suma, když připomněl Viktor Paggio reformy CZ, ona je tady vyčíslena a
já žasnu, že tomu věnujeme malou pozornost. Mluvíme o sumě, která by z letáček je ekvivalentem 10 000 rátových kaus, 10 000 x 1 000 ukradené peníze v kauze rát, nebo je to 100 000 rodinných domů, nebo je to zadlužení na každého občana, včetně důchodců a novorozenců, 35 000 na hlavu. A nebo když to dáme jenom na pracující, tak budou dlužit 70 000 korun. A nebo je to dar 1 000 000 aut zemím, které špatně hospodařily, dar od České republiky. Takže já bych opravdu velmi se vymezoval k tomu, že jsme proti něčemu neprotestovali, nebo že jsme něco schválili. Není tomu tak. Politický postoj poslaneckého klubu Věcí veřejných k otázce zavedení evropského stabilizačního mechanismu je negativní od počátku. A důvody, které vedou poslanecký klub Věcí veřejných k hlasování proti přijetí tohoto instrumentu eurozóny, jsou následující. Mohli bychom alibisticky říci, že se nás tento mechanismus netýká, že se vztahuje pouze k zemím eurozóny. Navíc, že by byl závazkem až pro budoucí tuzemské vlády, a to až v momentě začlenění České republiky do eurozóny a přijetí společné měny euro. Toto hledisko je ale opravdu licoměrné, naprosto nezodpovědné a především zatěžující naše budoucí nástupce strukturálním závazkem, který navíc nemá svou hraniční mez a smluvní garanci mezního finančního závazku. Tento přístup je svého druhu politický poker s budoucími závazky a finanční zodpovědností. Na jednu stranu tu přijímáme důchodovou reformu v takové podobě, abychom nevytvářeli do budoucna dluhovou past a společnost sociálně nedestabilizovali. Zablokovali jsme kontroverzní veřejnou zakázku, takzvanou ekologickou superzakázku, abychom opět netvořili finanční zátěž, navíc problematické výše a velmi nejistého výsledku. Vedeme diskuze o opodstatněnosti a míře služeb v sociálním systému a obecně o úsporách všeho dluhu, abychom našim nástupcům neponechali jen vyjedený stůl a prázdnou kasu plnou dlužních úpisů s dramatickým úrokem. Překvapuje mě, že ti stejní lidé, kteří hájí škrtání, občas bezhlavé v této zemi, osekávání a omezování financí pro takzvané lepší příští, náhle bez okolku souhlasí s garancemi za jiné a za cenu budoucího splácení navíc v nejisté finanční výši. Jak jindy horečně hájí domácí úspornost, tak stejně nadšeně mluví pro zahraniční finanční velkorysost. Přesvědčují nás, abychom důvěřivě a bez okolků souhlasili s přijetím biankošeku bez jistoty finančních limitů. Tento přístup k politickým rozhodnutím se mi protiví o to víc, když nemáme konkrétní garanci o výši potenciálního závazku pro naši zemi a naše rozpočty. To je vedle ryze odborných a mezinárodně politických nejasností stěžejní důvod, proč poslanecký klub Věcí veřejných vždycky odmítal tuto dohodu a dnes ji odmítne také. Pan poslanec Bauer, zpravodaj, má nyní právo přednostně vystoupit. Vážené dámy a pánové, vážení předsedající, po boku mnoha řečníků se musím přiznat, že k tomuto bodu jsem taktéž v minulosti mnohokrát vystupoval a říkal jsem nejenom stanovisko výboru pro evropské záležitosti, ale i své osobní, a proto ty názory tady nechci opakovat, protože si myslím, že jsou všeobecně známé. Nicméně po vystoupení mého předřečníka si neodpustím jednu věc. Musím bohužel konstatovat, že ztráta paměti je u některých politiků opravdu obrovským nepřítelem a já mám pocit, že to je velký problém i u pana kolegy poslance Radka Jona, kterého oslovuju prostřednictvím předsedajícího. Víte, my jsme si odsouhlasili, myslím si, správný jednací řád, respektive změnu jednacího řádu, kde jsme se v minulosti domluvili, že pokud reprezentant této země v osobě pana premiéra bude chtít na Evropské radě říkat nějaká zásadní stanoviska, tak si musí jít pro tento souhlas v rámci takzvaného předchozího souhlasu nejenom na půdu konkrétních výborů, ale i na půdu poslanecké sněmovny. A my jsme 16.3. roku 2011 prostřednictvím významného většinového hlasování dali českému premiérovi předchozí souhlas k tomu, aby mohl své kolegy v rámci Evropské 27 informovat o tom, že Česká republika je připravena
odsouhlasit, diskutovat a následně i ratifikovat změnu článku 136, takzvaný mechanismus ESM. Musím se přiznat, že tady je hodně málo lidí, kteří podle mého názoru mají právo vystupovat, protože tehdy se buď zdrželi, anebo byli proti. Nicméně v případě pana kolegy Radka Jona musím bohužel konstatovat, že on v rámci tohoto významného hlasování, kdy jsme dávali to čestné politické slovo a pověření pro pana premiéra hlasoval pro, nejenom on, ale 18 členů tehdejšího klubu Věcí veřejných a Věci veřejné se po boku stávajících koaličních stran významně postavili a významně pomohli tomu, že jsme tento politický takzvaný předchozí mandát premiérovi České republiky dali. Takže to jenom k té ztrátě paměti a možná jenom zopakování některých důležitých věcí. Bylo tady řečeno, že mechanismus bude zřízen jako mezinárodní vládní organizace členských států, jejíž měnou je euro. Také bych chtěl zopakovat, že Česká republika, stejně jako ostatní nečlenské státy eurozóny, není smluvní stranou smlouvy o ESM. Taktéž platí, že před přijetím eura se Česká republika mechanismu nemůže účastnit a tudíž něm ani nebude mít svůj podíl finanční, ani ty finanční náklady budou v tomto případě nulové. A v neposlední řadě opakuji, co bylo taktéž mnohokrát řečeno, že předmětem našeho dnešního hlasování a jednání není otázka, není účast České republiky v rámci takzvaného mechanismu ESM, ani otázka převzetí jakýchkoliv finančních závazků. Děkuji. Tak a teď pan premiér Petr Nečas, který se přihlásil do rozpravy a má samozřejmě přednostní právo vystoupit, takže bych ho požádal, aby se vzal slovo. Prosím. Vážený pane předsedající, vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci, možná si vzpomenete, že když jsme projednávali tento návrh na svém posledním přerušeném zasedání, tak tady byla vedena velmi duchaplná debata o koze a o voze. Já ji tady nechci opakovat, nicméně to, že většina řečníků, kteří mluví proti, mluví o úplně něčem jiném, je prostě faktickou skutečností a jisté, dejme tomu opomenutí v paměti, tady demonstroval i pan kolega Bauer. Já bych chtěl navíc připomenout, že premiér České republiky postupoval na této Evropské radě na základě rámcové pozice schválené jednomyslně vládou České republiky, včetně hlasu tehdejšího ministra vnitra Radka Jóna a ministra dopravy Víta Bárty. Jedně na základě této rámcové pozice mohl premiér předstoupit před obě dvě komory parlamentu s žádostí o vyslovení předběžného souhlasu. Ne, to bylo schváleno ještě v době, než došlo k personálním změnám, takže rámcová pozice, teprve na základě rámcové pozice byla vydána žádost o předběžný souhlas. To za prvé. Za druhé, my tady diskutujeme o tom, zda má existovat nebo nemá existovat Evropský stabilizační mechanismus, který ale již byl schválen v červenci roku 2011. A já to chci znovu zdůraznit, tímto hlasováním nerozhodujeme o svém přistoupení k Evropskému stabilizačnímu mechanismu. Nerozhodujeme. My pouze vytváříme mezinárodně smluvní a ústavně konformní podmínky pro partnery v rámci eurozóny, aby oni mohli účinně právně ratifikovat vznik tohoto evropského stabilizačního mechanismu. Čili nepřijímáme vůbec žádný závazek, ani finanční, ani nefinanční. Chci zopakovat, že o tomto samém bodě musí rozhodnout i britský parlament, kde Británie, podobně jako Dánsko i dánský parlament, mají vyjednán opt-out z eura. I oni schvalují tuto změnu Lisabonské smlouvy, která, znovu opakuji, nemá za úkol nic jiného, než vytvořit právní rámec pro existenci tohoto evropského stabilizačního mechanismu. Tak je přece s prominutím, dámy a pánové, na hlavu padlé podsouvat Britům a Dánům, kteří mají vyjednaný opt-out z eura, že na sebe berou finanční závazky z fungování eurozóny. To je prostě absolutní nesmysl a já prosím, aby jaksi těmito argumenty naprosto chybnými nebyla urážena inteligence tohoto zákonodárného sboru. A to, že tady máme pouze vytvořit právní rámec pro
fungování Evropského stabilizačního mechanismu a nikoli pro jeho připojení, tak já tady bych použil jedno přirovnání. Je to asi podobné, jako když by sněmovna znovu hlasovala o registrovaném partnerství, protože mluvím ke stranám, které se, dejme tomu, orientují více liberálně. A současně bychom tím říkali, že každý, kdo hlasuje pro registrované partnerství, tím přijímá závazek to registrované partnerství uzavřít. Je to asi podobná logika, jako když tam někdo tvrdí, že tím, že hlasujeme pro tuto změnu Lisabonské smlouvy, že tím automaticky hlasujeme pro to, abychom vstoupili do Evropského stabilizačního mechanismu. Jako tomu nebylo u toho registrovaného partnerství, není tomu ani tady u této změny Lisabonské smlouvy. Tak a teď ještě bych požádal slovo, dal ministru financí Miroslavu Kalouskovi, prosím, máte slovo. Děkuji za slovo, pane předsedající. Já, dovolíte-li, dámy a pánové, bych se přece jenom pana předsedy Jona rád zastal. Je v současné politické situaci přece potěšitelné, chová-li se nějaká strana zcela konzistentně, čitelně a stále stejně. A to, co tady zaznělo od pana předsedy Jona, je naprosto konzistentní jednání strany Věcí veřejných. Zažili jsme to nesčíslněkrát, kdy Věci veřejné s něčím na vládě či ve sněmovně souhlasili, stvrdili to svým podpisem či prohlášením a pak následoval upřímný pohled čestného investigativce do kamer a slova já, že jsem s něčím takovým souhlasil. Ne, Věci veřejné nesouhlasí zcela principiálně, protože naše strana nepřistoupí na to odium. Já si myslím, že pan předseda neudělal nic jiného, než že konzistentně pokračuje v politice své strany. On jako člen vlády souhlasil s touto pozicí. On jako poslanec této sněmovny souhlasil s touto pozicí. A nyní říká, já si nepamatuji, že bych s něčím takovým souhlasil, a Věci veřejné s tím nesouhlasí. Myslím si, že to jsou dvě pozitivní zprávy. Věci veřejné se chovají stále stejně, to je ta zpráva první. Zpráva druhá je, že téhle vládě, už to zaplať pánbu, může být úplně jedno. Tak, je tam ještě přihlášený Vít Bárta s vystoupením k tomuto tématu, takže prosím, to je poslední přihlášený. Tak, dámy a pánové, já jsem chtěl původně reagovat především na pana poslance Pádža, ale uznávám, že byl zastíněn jinými výroky a dovolím si to vzít systematicky odzadu. Já myslím, že to, co tady pan ministr Kalousek předvedl, je zcela příkladný mediální obrat, který v souvislosti s Věcmi veřejnými pan ministr Kalousek předvádí pravidelně. Já myslím, že je zapotřebí připomenout, že když já, jak připomínal pan premiér a Radek Jon, jsme o čem si hlasovali, tak tehdy pan premiér zastával, a myslím si, že je to velmi dobře patrné i v médiích, velmi, velmi rezervovaný přístup k SM a vůbec ke všem těmto jednáním. A nám sliboval, bohužel v zákulisí a ne v zápise, že se budeme vážně bavit o tom, že taková věc musí být schvalovaná v souladu celé koalice, až to bude na stole, až se to vyjedná. A velmi vážně jsme tehdy mluvili o tom, že Věci veřejné, a taktéž jsme to říkali do médií, až to bude na stole, a to je dnes na stole, ne za 8 let, jak říká Viktor Pádžo, ale dnes je to na stole, Věci veřejné už tehdy požadovali referendum. Jinými slovy řečeno, nerad se vracím k tomu, co tady otevřel pan premiér, jestli vozy nebo kozy, ale myslím si, že to nám teďka právě pan premiér s panem ministrem financí jednoznačně předvedl. Já bych se nebál dokonce jít dál, když pan premiér tady mluví o registrovaném partnerství. Já mám z tohoto hlediska mu spíše připomenout, že to není debata o registrovaném partnerství, ale že je to typicky debata o překrucování koaličních výsledků, respektive překrucování výsledků voleb, a tudíž, že to není o registrovaném partnerství, ale o nevěrách, koaličních nevěrách, o tom, jak se tady dražejí poslanci, o tom, jakým způsobem se tady podle
Nečasové varianty připravuje odchod Kristýny Kočí a pana Škárky někam jinam než z věcí veřejných. A je to úplně to samé, jako když pan Kuba s panem ministrem Pavlem Dobešem v nočních hodinách navštíví úřad vlády, aby následně druhý den pan ministr Dobeš udělal tiskovou konferenci a prohlásil, že nebude respektovat usnesení grémia strany ani poslaneckého klubu. Takže není to o registrovaných partnerstvích, naopak je to o koaličních nevěrách a o koaličních zradách. Co se týče konzistence, tak znovu opakuji, už před rokem jsme říkali, že k této věci chceme referendum. A já v tomto duchu, když už jsme u těch nevěr, mám potřebu ještě v závěru reagovat na pana poslance Pádža, který říká, že to referendum bude stačit za těch 8 let, nebo možná i dřív, až se to euro bude přijímat. Mně to z tohoto hlediska připomíná starý Řím, kde bylo možné si nejprve užít tu svatební noc a teprve poté jít na ten svatební obřad. To je úplně to samé, že teďka přijmeme ten závazek, který se někomu moc bude líbit, pro někoho bude bolavej, nicméně možná, že si to nakonec taky užije. A to, jestli ta svatba proběhne nebo neproběhne, to už z tohle hlediska je celkem jedno. Děkuju za pozornost. Tak ještě jednou pan ministr Kalousek, prosím. Promiňte, prosím, dámy a pánové, jen 3 věty vysvětlení, proč nebudu polemizovat se svým předřečníkem. Nesnad, že by tam nebyly argumenty v tom, čemu by se dalo čelit proti tomu, co vystoupil, ale já jsem hluboce přesvědčen, že trestně stíhaný a nepravomocně odsouzený má prostě právo na svoji strategii obhajoby. Trestně stíhaný smí i lhát, je to zcela legitimní a já jsem ten poslední, kdo by s touto strategií chtěl polemizovat. Tak snad jsme vyčerpali tu, ještě pan poslanec Paroubek se hlásí do rozpravy. Dámy a pánové, vážený pane místopředsedo, mrzí mě, že jste přehlédl moji přihlášku, já jsem se hlásil elektronicky, tak příště radši to udělám ručně, tady myslím, že zvednu. Já se omlouvám, ale já tady mám plno přihlášených elektronicky na faktickou, kteří to jenom zmáčkli omylem, tak si začal už myslet, že i vy. Ale omlouvám se, byl jste tady, prosím, máte slovo. Já na rozdíl od těch, kteří mění názor, tak v této věci jsem konzistentní, když si nemyslím. Mám konzistentní názor, dlouhá léta se na evropské záležitosti dívám tak, že jsou vlastně součástí českého národního zájmu. Já si naopak vážím to, když někdy občas někdo v užitečné věci mění názor a myslím, že Občanská demokratická strana v tomhle změnila názor a já si to docela považuju, protože bez téhleté změny bychom asi ten potřebný počet hlasů nedali dohromady. Asi to pro ní nebylo tak úplně jednoduché. Jsem rád, zkrátka, že ve věcech, kdy je možné ten názor změnit, se názor mění. Chce se od nás vlastně jedna věc, a to tady myslím vysvětlili velmi dobře pan premiér i ministr financí, a je to jedna ze vzácných chvil, kdy s nimi mohou souhlasit. Chce se od nás jenom to, abychom těm dalším 26 státům Evropské unie umožnili změnit Lisabonskou smlouvu. Žádné finanční oběti tuhle chvíli se od nás nechtějí. Myslím, že by se to mělo jasně říct a jsem rád, že 2 čelní představitelé vlády to tady jasně řekli. Já budu hlasovat na podporu tohoto návrhu zákona. Tak a to bylo snad opravdu poslední vystoupení v rozpravě a můžeme rozpravu ukončit. Zeptám se, jestli ještě někdo chce a vidím, že ne, ani ne, můžeme to ukončit, zaznělo všechno. Můžeme hlasovat, myslím si, že nás tady poměrně hodně, takže půda je připravena. Usnesení můžete přečíst samozřejmě, že pokud tedy je to tak, že už všechno zaznělo, tak požádám zpravodaje, aby ještě přednesl usnesení. Všichni se tady už definitivně zhromažďují a já myslím, že budeme moci
hlasovat. Prosím, pane zpravodaji, přečtěte tedy to usnesení naposled. Děkuji, pane předsedající, s vaším svolením, jestli si dobře pamatuji, tak existují dva návrhy, které prostřednictvím výboru pro evropské záležitosti, respektive zahraničního výboru, doporučí hlasovat této poslanecké sněmovně po dohodě se zpravodajem zahraničního výboru. Mohu konstatovat, že obě dvě usnesení jsou stejná, tak jestli by kolega souhlasil, tak bych ho přečetl a následně bychom o něm mohli nechat hlasovat. Doporučení je následující. Na usnesení Poslanecká sněmovna dává souhlas k ratifikaci rozhodnutí Evropské rady, kterým se mění článek 136 smlouvy o fungování Evropské unie, pokud jde o mechanismus stability pro členské státy, jejichž měnou je euro, které bylo přijato Evropskou radou ve dnech 24. a 25. března roku 2011. Takže tolik návrh na usnesení, jenom doplňuji, že bychom měli změnit kvorum, protože se jedná o ústavní hlasování ústavní většinou. Ano, je to jasné, obě usnesení jsou shodná, můžeme hlasovat o nich vlastně dohromady a vlastně o jednom. Takže budeme hlasovat. Já jenom připomínám, že k přijetí usnesení je třeba 3/5 většiny všech poslanců, tedy 120, ale kvorum je nastaveno, takže můžeme hlasovat. Souhlasíte s zpravodají, tedy pane? Ano, takže zahajuji hlasování. Kdo je pro, stiskne tlačítko a zvedne ruku. Kdo je proti? Hlasování má pořadové číslo 12, přihlášeno 189, pro je 140, proti 18, bylo to přijato. Takže já si myslím, že jsme odsouhlasili tento návrh usnesení a můžeme ukončit projednávání tohoto bodu.